Na startovní plošinu dorazila osmička nejrychlejších žen ve stejné disciplíně 200 metrů znak. Na jedničce Monika Langerová, Zlínský plavecký klub. Na dvojce Kateřina Matošková, SPK Liberec. Na trojce Marika Hucová, KPS Ostrava. Čtverka Lane Porn, Katinka Hosu, Maďarsko, Iron Swim. Ráno nejrychleji 2:09:85. Pětka, rakouská plavkyně Lena Grabovsky. Na šestce Adela Vavřinová, SC Pardubice. Sedmičku obsadí Petra Gebauerová, Ústecká akademie plaveckých sportů. A na osmičce uvidíme Veroniku Tondrovou, Slavie Plzeň. Rekord velké ceny na této trati drží česká rekordmanka Simona Baumeltová z roku 2014 a její čas je 2 minuty, 3 vteřiny a 42 setin. Odstartovala na finále 200 metrů znak ženy. Favoritky hledejme opět na dráze číslo 4. Třetí finále, třetí účast Katinky Hosu na v tomto závodě. A bude z toho třetí vítězství. Uvidíme, ale je to největší favoritka ráno nejrychleji jako jediná po 2:10. Ještě jednou připomenu rekord velké ceny v podání Simony Baumertové 2014. 2:03:42, jenom pro zajímavost, na dráze číslo 4 vidíme světovou rekordmanku právě na této trati 200 metrů znak a její osobní rekord je po 2 minuty 1:59. Uvidíme, jak Katinka zvládne tuto porci finálových účastí, protože ten časový pres je tady velký a otáčí 1:02:97 na druhém místě dráha číslo 5. Grabovský z Rakouska 1:04:09 a Marika Hucová z Ostravy 1:05:01. Jenom pro zajímavost, na dráze číslo 4 plave plavkyně, která na mistrovství Evropy, mistrovství světa a olympijských hrách získala 82 medailí, z toho 53krát zlato, 18 stříber a 11 bronzů, takže si dokážete představit, jak vynikající plavkyně to je. Jenom opakuji, jsou to jen mezinárodní vrcholné akce typu mistrovství Evropy, mistrovství světa a olympijských her. Rekord to nebude, ale Katinka si myslím, že míří za další vítězství a vypadá to pro ní velmi dobře. 2:09:91, další vítězství v dalším finále pro Katinku Hosu. Na druhém místě dráha číslo 5, rakouská plavkyně Lena Grabovsky, 2:11:39 a Marika Hucová zlepšila svůj ranní čas na 2:11:91 a bere bronz. Nás čeká pomalu další vyhlášení a to na 200.